Ahoj, děti, podíváme se na stranu 23. Je nadepsána čtverec a obdelník. A na úvodním žlutém rámečku si připomeneme jejich vlastnosti. Čtverce a obdelníky patří mezi čtyřúhelníky. Jejich sousední strany jsou na sebe kolmé a jejich protější protilehlé strany jsou rovnoběžné. Čtverec má všechny strany stejně dlouhé a obdelník má protější strany stejně dlouhé. Tak tady vidím čtverec, všude pravý úhel, všechny úhly a všechny strany stejně dlouhé. Zde vidím obdelník protější strany stejně dlouhé a zapomněl jsem říct, že jsou zde všude pravé úhly, takže vrcholy obdélníku ABCD, takže vrcholy, vrchol A, pozor, toto je písmeno, vrchol je tady, vrchol A, vrchol B, vrchol C, vrchol D, vrcholy čtverce OPRS, takže vrchol O vrchol P vrchol R vrchol S. Sousední vrcholy obdélníku A, B, C, D. Takže sousední vrcholy to jsou vlastně krajní body úsečky, která tvoří stranu. Takže A a B jsou sousední vrcholy, B a C, bod B a C jsou sousední vrcholy, bod C a D, ale ještě D a A. To samé sousední strany čtvrtí verce OPRS. Takže sousední vrcholy O, P, P, R, R a S, S a O. Protější vrcholy obdelníku ABC. Takže to jsou vrcholy, které jsou úplně naproti sobě. Vrchol A a vrchol C jsou protější, vrchol B a vrchol D jsou protější. Protější vrcholy čtverce OPRS, takže to máme vrchol O s vrcholem R jsou protější a vrchol P. S vrcholem S. Tak, a máme zde ještě popsány sousední strany. Takže když se podívám ještě tady nahoru, tak tady je napsáno, že sousední strany jsou na sebe kolmé. Ano, zde jsou pravé úhly, takže ty sousední strany. Tady jsou vyznačeny strana S a strana R, že jsou sousední, takže můžu napsat strana S je kolmá se stranou R a strana O je kolmá, kolmá ke straně P a nebo tady ještě strana S je kolmá sousední se stranou O a strana R je kolmá sousední se stranou P. To samé máme tady, můžeme udělat tady u obdelníku, ale tady jsou vyznačené protější strany. Protější strany tady nahoře bylo napsáno, že jsou rovnoběžné, takže tady je vyznačená dvojice protějších stran, takže strana D je rovnoběžná se stranou B a tady druhá dvojice Strana A je rovnoběžná se stranou C. Tak tady jsme si připomněli něco o vrcholech a stranách, no a podíváme se ještě na další rámeček, který na této straně je. Body, které náleží, zde je značka, čtverci A, B, C, D, S, T. Tak jsou to body, které leží uvnitř, čili v tomto případě bod S, a na okraji. Který je vyznačen tou čarou, lomenou, uzavřenou, která tvoří čtverec. Takže to jsou i všechny vrcholy a body, které tady na té čáře leží. Takže vrchol A, B, C, D a vrcho, vrchol a bod T. Tak, a bod, který nenáleží. Škrtnutá značka čtverci, to je pouze bod U v našem případě, který leží mimo ten čtverec. Obdobně obdelník. Body, které náleží obdelníku, tak jsou to všechny vrcholy. E, F, G, H, bod K, který leží uvnitř, a bod L, který leží přímo na čáře. No a bod, který nenáleží, přeškrtnutá značka obdelníku, M, ten leží úplně mimo. Tak myslím si, že jsme si zopakovali všechny základní vlastnosti a můžeme se podívat na cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, které zápisy jsou správné. Tak, já vám dám chviličku náskok, čili přerušte si video, zkuste vyřešit a za chvíli se podíváme na řešení. Tak máte vyřešeno a pojedeme spolu. Strana OP je kolmá se stranou PR. OP, PR, ano, tady je pravý úhel. Strana OP je rovnaběžná se stranou SO. OP, SO, ne. To, je, to jsou sousední strany a ty jsou kolmé. OP strana je rovnoběžná se stranou RS. OP, RS, protější strany. Ano, ty jsou rovnoběžné. Strana OP je kolmá se stranou SR. OP, oh, oh, SR. Ne, ne, ty jsou protilehlé. To je vlastně tady, buď tohle nebo tohle. Tak, a teďka strana O je kolmá se stranou R. Ne, to jsou protilehlé, ale jsou rovnoběžné. Strana P je kolmá se stranou O, ano, a když jsou kolmé, nemůžou být rovnoběžné. Bod A náleží obdelníku OPRS, OPRS, ano, ano, leží uvnitř, takže když náleží, tak nemůže nenáležet. Bod B nenáleží, čili tento výrok, protože je mimo, není pravdivý. A bod O, to je vrchol, ten náleží. Tak zkontrolujeme, svítíme zeleně, doufejme, že to máte i vy takhle. A tím jsme si připomněli všechny základní vlastnosti čtverce a obdelníků.